Při pondělní srážce vlaku s osobním autem na železničním přejezdu v Třebíči utrpěl 51-letý řidič těžká zranění. Do nemocnice jej musel transportovat vrtulník. Výstražná světelná signalizace v době nehody podle dosavadních zjištění fungovala. Les na svahu mezi Jihlavskou starou plovárnou a sídlištěm nad plovárnou se od tohoto úterý kácí. Stromy jsou totiž napadené kůrovcem. Těžba je plánovaná i v sousedství dětského hřiště poblíž hráze, na které proto bude zakázán vstup. Správce městské zeleně vyzývá obyvatele k dodržování pokynů a nevstupování na pozemky, kde se těží. Zahájení festivalu Jeden svět v Pelhřimově se neodvratně blíží. Ve čtvrtek 17 hodin v kině Vesmír začne úvodní projekce snímku Blízký daleký východ režiséra Filipa Remundy. Ten bude také jedním z hostů večera. Program bude od pátku do neděle pokračovat v hotelu Slávie sérií dalších dokumentů a debat. Do Pelhřimova v rámci festivalu zavítá i novinářka Petra Procházková nebo europoslanec Jiří Pospíšil. Z doprovodných akcí je například v neděli na programu debata se známým ekonomem Tomášem Sedláčkem. Od 1. dubna se v krajském městě mění jízdní řády na trolejbusových linkách městské hromadné dopravy. Nové jsou k dispozici na webu dopravního podniku města Jihlavy. Zveřejněn je rovněž jízdní řád nové noční linky s označením N. Dílčí úpravy byly provedené také na autobusových linkách 7, Popice, Vysoká a 36, Horní Kosov, Boždízl. Nové jízdní řády budou ke stažení v aplikaci do mobilních telefonů, k zakoupení v předprodeji v budově radnice a k vyhledání v systému IDOS. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.